Nazdar lidi, vítám vás u dalšího dílu Crafting Dead série. Dneska ale nebudeme na našem klasickém serveru, protože jsou s ním pořád ještě nějaké problémy, tak jsem si říkal, že vyzkouším jiný server a je to server, který nedávno spustili a je to Crafting Dead, klasický, ale je hozený do hardcore módu. Tak jsem si říkal, že to vyzkouším a třeba to bude víc jak na jeden díl. Co jsem tak četl v pravidlech, tak by na tom serveru měly být zrušeny základny. To znamená, že se tady musíme jenom takhle potloukat a snažit se je nějakým způsobem přežít. A není tady moc hráčů, což mi dává dost velký šance na to, že nikoho nepotkám a přežiju. Taky co jsem se tak díval, tak psali, že věci a zbraně v obchodech budou mnohem dražší na nákup, takže doufám, že tady najdeme aspoň něco, čím se budeme moc bránit, třeba nějaký klacek nebo něco. Tak jo, tam ne, ve městě jsou zombíci, jdeme se podívat na anténu. Máme vrtulník a tady je neprostupná zeď, dobře. Že bychom zkusili dojít na supply, ale tam by nás určitě sejmuli hned. Takže si zajdeme tady do majáku, hop. To je safe zone. Já nechci do safe zone. Teda jsem rád v safe zone, ale rád bych našel něco, čím se můžu bránit. Takže do majáku nepůjdem, půjdem se pět k vrtulníku. Třeba bude ve vrtulníku nějaká bouchačka. Bouchačka. Myslíte, že to lítá? Je to rozbitý. No nic, tak půjdem pěšky. Zkusím to město. Fakt bych chtěl najít něco. Aspoň k jídlu nebo k pití a nějaký klacek. Akorát by mě zajímalo, co se stane, když mě teda tady zabijou. Protože vzhledem k tomu, že je to hardcore, tak bych neměl být schopný pokračovat. Ale nevím, jestli mi to dovolí potom se přihlásit znovu a jet jakoby od nuly. A nebo, že mě to sem vůbec už nepustí na tady ten server. Což by bylo blbý, kdyby mě to nepustilo vůbec. Slyším zombíka, to je špatný. Sekera, pohoda, jsme v bezpečí. Akorát mi tady nefungují v tom módu moje zkratky na myši. Což je pěkně na prd, protože nemůžu rychle hodit sekeru do ruky, když bude potřeba. Musím to pěkně vykolečkovat. Tak jo, našli jsme aspoň něco. To nedává žádnou obranu, co se s tím budu tahat. Hej, když tam psali, že tady se základny nestaví, tak proč tady jsou ty návody. No, my každopádně, ať už to jde nebo ne, tady základnu stavět nebudem. To, kdyby se nám náhodou poštěstilo a fakt to šlo, tak až později. Ale myslím si, že se tady budou akorát válet ty návody a stejně to stavět nepůjde, tak jak tam psali. A tady jsou fakt všude jenom bílí ty luty, to je hrozný. Elektrický signál nechcem. Všechno prázdný, když je to plný, tak je to jenom blbá plechovka. Monsters nearby.
kladivo, vidia. Nezlomiť si nohy. To nemám rád, když si zlomím nohy. Ha, 20%. Máme čepičku. Paráda. Stejně ten zombík kousne vždycky do nohy a krvácíš, takže to úplně jedno. Čau lidi. Jenom procházím. Chcípni, chcípni, chcípni. Nemám žádný léčení, ty, kdyby mě zabil ještě zombík a ne hráč, tak to by bylo úplně v tahu. To by si připadal jako úplný amatér. Může být stejně odolný. A nebo to možná sekerou bude lepší jak kladivem. To je drsný. A to je jenom katana. Jsem myslel, že to bude nějaká bouchačka aspoň. V tom bývají bouchačky. Ale tak zas katana je aspoň účinná. 16, 18. No, tak jo. Jdem používat sekeru a katanu. Čemu je vůbec kladivo? Jo, to je base hammer, tak to nechcem. Hej, to jsem nebyl já, ten trapdoor. Že ne? Neděste mě. Tak. Paráda, vypadám jako, nevím co, co to je za oblečení. Zimní oblečení. Bože, kam se poděl můj krásný skin. Vypadám jak vidlák. Jsou tady ty pressure platey, jak po nich běhají tady ti jojíni. Tak to je v pohodě. Já jsem se bál, že tady běhá nějaký hráč a už se mě chystá zase sejmout. Yes! A já lano nechcem, tak ničemu. Šup! Hej, tady někdo nechal čepku v truhlíčce. Ne, modrá je lepší čepka. Chceme modrou. Jsou jenom zombíci. Pryč. Ha, galerie. To je moc nobl obraz. Rychle, chcípni. Ho. Typá hodně zajímavě tady ta zbraň. Tak pojď. Katanou na půlky. Barvy nechcem. Snažíme se tady přežít a ne malovat. Lidi, řekněte mi, co je na tomhle obraze. Co to má jako představovat, tady toto? Já na tom vidím dveře, tady takhle. Ale možná, když se na to podíváme z nějaké jiné perspektivy, třeba vzhůru nohama. Ne, nechápu, co tam mají nakreslenýho. Toto je vidr, to je jasný, ale tamto... Nechápu to. Ježíš, mě tady zase honí zombíci a těm asi neuteču, to jsou ti rychlí. Tak sekat. Hej. Nechte mě. Cipni. Jestli on mě otráví, tak umřu. Ale už jsme zabili 20 zombíků, to je dobrý. Radši se tady zdekujeme do toho baráku, který je zelená. To se hodí.
nenechal tady nikdo něco v trulíčce? Bohužel ne. Ale je tady crafting. Sice nemáme co craftit, ale to nevadí. Hop. Nic. Škoda. Ale je to dobrá zašivárna. Máme nabourané auto. A zlej zombík, chcipni. Tak. Motorová pila je taky hodně silná, co jsem tak pochytil z dřívějška. Praštit motorovou pilou někoho po hlavě to pěkně zabolí. Hej, proč jsou tady všude ty krompáče na stavbu té základny, když základnu stavět nebudem? A podle pravidel ani nemůžem. To si na káčko nenakreslíme. Tak nic. Tady už se po mně zase šíne nějaký zombík. Ovečka, nechci vypadat jako ovečka. Ale jídlo chci. Wow, tady tu bouchačku mám rád, to bych mohl najít. Sice jenom pistolka, ale je vcelku účinná. Půjde mi red dot? Půjde, jas. Kaš? Jo, to je hned mnohem lepší. Tady ty krávoviny nevím proč sbírám, toto je hovadina. Tohle si nechám společně s tímhle. Pryč. A jídlo chceme. Musíme najít otvírák. Aby jsme si mohli otevřít konzervu. Tady to město se mi nelíbí. Máme růžový barák. Máme spadat do růžového baráku. Tam je už nějaký plamenomet. No, prázdný čaj. To bylo těsný. Čajček. Vezmete prázdnou plechovku od čaje, vrazíte tam čaj a když seženete ještě vodu, ohřívač a cukr, tak si můžete udělat čaj. Hej, myslíte, že jdou nožičky na AKčko? Jdou. Já jdou. Paráda. Ha, mám AKčko s nožičkama. Vidíte to? A co je nejdůležitější, jsou v něm aj náboje. Tady byla akorát ta plechovka. Musím si dát toho zombíka. Kde pak seš? Haló, tady jsem. Jsem nějaký agresivnější. Ti zombíci mi přijde než na tom serveru, co jsme hráli předtím. Mě jenom zmerčí už po mě jdou. Tam se tak jenom poflakovali a většinou si mě ani nevšímali. Tam jsem to vždycky koupil od nějakého hráče, který měl super bouchačku a jsem tam běhal s nožíkem. Doktor, to si pamatuju, tam to nemá žádný bonus na obranu. Hej, tady jim levituju páčky. Co to je? Je to jsou huky. Ale stejně, proč tady tak blbě levitujou? Co to znamená? Oh. Nikam mě skáčou ze střechy. Hej, vidíte to? Myslíte, že je to zombík nebo hráč? Jsou fakt magoři ti zombíci. Tady mě to děsí, jdeme pryč.
Knihovna! Přemýšlím, jestli když někoho potkám, jestli ho mám hned sundat pro jistotu, nebo se snažit skamarádit, protože na těch Crafting Dead serverech je to takový všelijaký, ale vzhledem k tomu, že tady tohle je anglický server, tak nepočítám s tím, že by si tady se mnou chtěl někdo povídat, protože většinou, když jsem někde vystrčil nos, tak mě hned někdo trefil do hlavy. Asi vypadnu z města, půjdu se pojít tam do té chajdy. Já to vypadá zajímavě, půjdu se pojít do chajdy. Máme most, tam to město pokračuje. Nemůžu jít přes most, že? A i vodou. Prostě vodou. Ještě, že jsou ty lekniny tak odolný, že po nich můžu skákat. Dokážete si představit, že byste ve skutečnosti takhle přeběhli vodu po lekninech? To by musel být pořádný leknín. Tam je modrá. Modrá, modrá, modrá. Zajímalo by mě, proč jsou tady po zemi všude ty pressure platey. Jestli to má jako simulovat nějaký něco. Nebo jestli je to jenom proto, aby jsme byli slyšet, když neopatrně chodíme. Pěkný strom. No dobře. Kam teď ale lidi? Tam je naše limitující zeď. Mám nějaký auto, půjdem se pojít na auto. Mám rád auta. Škoda, že nejsou pojízdny. By se sem úplně hodilo. Bych nasedl a ujel bych někam pryč. Přejižděl bych zombíky. A to je jenom sanitka. Ale mohl by tam být nějaký obvaz, nebo nějaká stříkačka. Tu ještě žádnou nemáme, jakmile mě pohladí zombík zubama. Tak jsem v pytli. Protože tady někde umřu na posteli bez jídla, bez vody a bez obvazu. Tady nic není. To je fakt chudý hrozně. Tam je tma. Kovadlina. Wow, ona funguje. S kovadlinou. Budu přejmenovat. Můžu na AKčko namontovat motorovou pilu? Nejde, škoda. Začíná noc, to je špatný, to je špatný. OK, tak zalezem tady do toho baráku. A budem dělat, že tady nejsme. Anonymus nechcem. Bla, bla, bla. Náboje zatím budem sbírat. Chtěl by to najít nějakou vestu, nebo batoh, nebo něco. Ahoj kluci. Bum bum bum. Umři, umři. Jsou v noci jaký klidnější, to přes den mi šli po krku a teďka nic. Já jsem tě slyšel, jak za mnou cupitáš. A rozbil jsem si katanu. To vyměním dřív, než po mně někdo zase půjde. A měl bych fakt zalít do nějakého toho baráku, ať mě tady nikdo nesežere. Dveře, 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 šup. Já jsem se ho lekl.
On sebe nic nemá. Už jsme tady jenom dva. Tyjo, chudák, sorry. On tam byl schovaný. Ale nic se nepohnul, chudák. Si koukal takhle ven, jak já teďka po tom zombíkovi a já jsem přiběhl a jenom jsem ho bacil. A protože neměl žádný brnění, tak je tuhej. Se můžeme aspoň pojádat, jestli se přihlásí znovu, nebo to sem fakt nepustí. Jak moc se máme bát, až někoho potkáme. Tyjo, to jsem se fakt lekl. Jsem nečekal, že tady jsme tři, že na někoho narazím. Ale očividně bych měl. A tím jsme vyřešili problém, jestli se snažit skamarádit s někým, když tady někoho potkáme, nebo ne. Protože jsem se prostě lekl, klíkl jsem a byl tuhej. Akorát se mi to nezapsalo jako zabitý hráč, což je divný. Ale on to počítadlo nefunguje úplně dobře, co jsem si tak všiml. Ale radši půjdeme pryč. Ty šmejde. No a teď jsou v pytli, totálně. Tak, budeme hledat lék. Náboje. Ahoj kluci. Trubka, čemu je trubka? Potřebuji. Tyjo, tady je to plný. Umři. A ty taky umři. Pomeranč. Vitamin C mi asi... Vitamin C mi asi moc nepomůže. A nechce, aby se ze mě stal zombík. Vrtačka. Co s vrtačkou? Se vždycky leknu, když mě to hitne, že mě někdo to zabíjí. Pomeranč musíme snít, než se zkazí. Šup. No ale, co teď? Co teď? Nekňučte. Jsme nemocní, jsme v pytli. Prosím. Něco na léčení. Ty garáž, to je hustý. A nemají tam auto. Čemu mají garáž a nemají auto? A abych se měl moc vychloubat, taky mám garáž a nemám auto. Zpátky. No, viděl bych to tak, že tady... tady přečkáme noc. Protože ven se asi jen tak nedostaneme. Akorát do toho nemám náboje. Že ne? Mám do toho náboje! Pohoj. Hej, slyšíš si to, já jsem si šel otevřít dveře. Nebo se mi to jenom zdálo. Pane bože, ať se mi to jenom zdálo. Určitě si po mně jde ten hráč? On tady fakt není ten, co jsme ho sejmuli. Jo! Bezjedná flaštička vody. No, ubrousy, které by mě zastavení krvácení, ale to je tak všecko. Jsme se měli napít. Bože, jich tam je, mám 100 chutí na ně vběhnout s tím AKčkem, ale... To by asi nebylo úplně dobrý, protože bych si vyflákal náboje, který bych potom mohl použít. Použít, potřebovat. Stres. Tak jo, ale dobrý je, že když se budu udržovat na jezen... Co to je? Jo! Otvírák, lidi. A sakra, někdo je tu poprvé. To se mi nelíbí. To vypadá líp tady toto. Zahodit.
Ne, já jsem si smazal hakačko. Ne, prosím, ne, nedělejte mi to. Vraťte mi ho. Vy jste zlí. Dobře, tak máme aspoň tu pistol. Se základnou, čepku nechcem, nožičky už taky nepotřebujem tím pádem. Pomoc. Energeták. No aspoň, že tady něco padá. Klacek. To je ten klacek, co jsem hledal na začátku. Co jsem říkal, musím něco najít, abych je mohl bušit po hlavách. Dobře. Bože, kde se tady vzali? Oni mě snad čuchají. Prosekáme se ven, teda prokopeme se ven. Je to Minecraft, že jo, lidi. Máme krompáč, tak se prokopem skrz zombíky. Ho, bedínka, bože, je v ní AKčko nebo něco, co se, abych si to mohl zase smazat jak vůl. Kde, co to bylo? To bylo bez tak toto. Pryč s tím. Tady tu trupu taky nechci a... Tohle taky nechci. Mám strach těch hráčů. Nic člověk nikdy neví. Nikdy nemůžete vědět, když budete stát za dveřama, jestli tam náhodou nikdo nevběhne a nebací vás kosou po hlavě. To vypadá hustě. To je nemocnice! No. Sáček na krev fakt nepotřebujeme, vzhledem k tomu, že na naplnění musíte kliknout na hráče. Udržovat se. Na jezení, ať neumřem. Že tam je zase zombíku jak svině. Domeček. Už to zase po mně. Šup, rohový dveře. Dík, fakt dík. To mi pomohlo. Vím, že už jsme řešili tenkrát dveře u stropu, ale... Dveře do zdi? Káva, co s kávou? Já... Umři. Jseš před nebo za sklem? Asi za. Ovečka, všude ovečky. Tady očividně tak někdo byl. A vypadá to, že tady někdo chce dělat jako, že tady bydlí. Tady bychom si mohli zkusit napnit tu flašku. Nejsem si jistý, jestli to jde tady z toho. Samozřejmě, že nejde. Umři, chci jít ven. Hej, ty dveře se sami zavřeli, viděli jste to? Mám strach. Uohohoho! Yes! To je asi nejlepší zbraň podle mě. Bože, jsou v ní náboje? Jsou v ní náboje. Paráda. Tak já musím vypadnout tady z toho domečku, protože si tam někdo schovává ty věci, tak se brzo vrátí. A v ten moment já tam nechci být. Takže popadnu tady tu bednu. A zdrhám pryč. Ty dveře se fakt sami zavírají. Ale u mě sleduje nějaký duch.
Taser. Zajímavá věcička. Protože mě to přestane furt hitovat, mě to hrozně znervozňuje. Tak nevím, jestli do mě nikdo nebouchá. Ha, tak ty klopy. Dobrá to věcička. Tady ten barák je úplně stejně postavený jak to. Jak ten, ve kterém jsme byli předtím. No tady taky nikdo nebydlí. A vypadá to, že ne. Tak, tohle si namontujeme, musíme to opatrně vytáhnout pryč. A ještě tady mám tu jednu bednu. Co v ní? Mám akáčko. A počítám, že aj s nábojema. Jo. Hm? To není tak špatný. Není vůbec špatný. A jsme v rohu. To není asi moc velký, protože tam je zase ta anténa a tam už jsme byli. No jsme začínali přece. To se nedivím, že jsem tady toho typka potkal. A zombíci všude. Ale chtěl bych najít něco na tu infekci. Ať už to konečně můžeme vyřešit. Jo, musíme se najíst. Jinak se nebudeme léčit a bude nás to víc bolet. Vodu, šup. Tak jo lidi, pro dnešek si teda dáme pauzu, já se tady zakempím a můžeme s radostí oznámit, že jsme zvládli první den na Hardcore Crafting Dead serveru. Já tady budu schovaný a brzy se zase uvidíme. Čau!